Město Vsetín pokračuje v postupné rekonstrukci městských bytů pro seniory. V domech 1579 a 1580 pod Žamboškou jsou aktuálně připraveny na práce řemeslníků dva z nich. Jejich rekonstrukce navazuje na opravy společných prostor, zateplení a výměny oken v obou domech v roce 2014. Dlouho jsme váhali nad tím, jak potom jít do těch bytů, protože samozřejmě jsou tu nájemci. Takže jsme se dohodli na strategii takové, že když se ten byt uvolní, tak se opraví a potom se dá novému nájemci. Samozřejmě teda za jiných podmínek, co se týče výšky nájemného, ale zase za jiných standardů bydlení. S opravami se začne nejdříve v domě číslo 1580. Při rekonstrukci se provede demontáž stávajícího jádra, demontáž kuchyňské linky, toalety a bude včetně podlah, protože jsou tady vlisové, ty se budou demontovat a provede se nová montáž vyzdění příček. Opravy počítají i s výměnou dlažby, lina a obkladů. Nové budou i omítky a výmalby bytu. Práce byly vysoutěženy za 500 tisíc korun bez DPH. Nově zrekonstruované byty budou pronajaty v režimu zvláštního určení. V podstatě je to pozůstatek domova s pečovatelskou službou, to znamená, že tady tyto byty jsou přednostně přidělovány seniorům a lidem, kteří mají invalidní důchod. Další úprava režimu spočívá v tom, že nájem se nedědí. Navíc v případě domů 1579 a 1580 budou opravené byty přednostně nabízeny stávajícím nájemníkům v domě. Práce řemeslníků by zde měly odstartovat na začátku června.